Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa, dneska si zahrajeme Winter Games, máme tady finále proti proti Švédsku, hrajeme za Čechy a jdeme si to na 5 minut. Tak a teď nám právě začíná zápas. Nebo zkusím si Švédy. Švédský taktič. Teď zase Švédy. Ale backstream, světa, nebo to offset, čtvrka, ručínsky přebírá půlka, nakládá si to. Švédský útok, Švédi, dávají tečku, další, Švédi, další útok. Teď už to ale má Voráček, Voráček, potanec, mám go. Je to 2 minuty pro Česko, má více dát potanec. Švédský to. Švédi. Přesilovka a nevím z toho. Petka. Ručínský. Teď. Švédi. Švédský to tam nepodařilo se prostřelit. Švédský to k náde na mě, ale to gol. Dvorá škoda, oči dvojky. Teď nádherná střela dorážka. Nebo je to úspěšnější Češi. Pětka. 26. 46 ještě chtěla utočit, ale ne. Tam se Češi šel by vzali. Chtěla 2 minuty pro Českou republiku. Čínský. To má ale zapotka. Švédský brankář. Švédský tak. Jestli to máš Švédi, ale to offset. Což je sobotka. Dobře. Plepanec. Málem prostřel bránu. Tak, sobotka. Sobotka, málem. Už ale plepanec. Jágr. Málem, takhle nepodařilo se to. Tak. 2 minuty půjde pokoj sedět na hlavičku. Pětka. Nádherný. Útok tvrdý. Teď už ale končí první třetina a Švédi vedou 1-0. Začíná druhá třetina a na bolu byly úspěšnější Češi. 26. 6. Všechny zastavil Švédi a už mě půjde. Švédi, další útok, Švédi, dávaj gol, 2-0 pro Švédi. Tak tohle už je těžká situace, Češi to musí srovnat. Je to velmi těžké, protože Švédi je opravdu výborně. 46, 4, 46. Teď znovu ještě si podarilo útok, ale bude to offset. Tak a teď už je mluvili zkušenci Švédi, dávají go! Všechno po Švédsku. Tak tohle bylo velmi těžké vyrovnat. Český do pětka. Je to šestka, je to, není to bylo. Těsně přestřelo. Teď už ale 4 minuty pro Švédy. Takže máme přestřelovku. Plekanec. Plekanec je na půlku, Plekanec nedává gol, sražená střela. Švédi vyhazují. No, pásmo Čechu a je tady další 2 minuty pro Švédy. Teď, devítka, devítka nedává gol, těsně. Ještě, Plekanec zaraží, je to gol. Takže se rovnávají na 3-1, ale pořád. Švédi vedou. Petanec. Další zrok Petance. No, jedný útok. Ale už Švédi jdou do útoku. Nádherná střela. Sobotka. Petanec. Devítka. Teď. Gól. Devítka prostřela bránu Švédska. 3-2 pro Švédy. Už je to velmi vyrovnaný stav. 17. Sobotka. Tak devítka. Jágr. Netrefil se do brány. Devítka.
Plekanec. Plekancová. Čo na místo čisté, tak to zpravdu. Vzali puk. Tak sladký, tak ještě do rožka. Mrázek má lopatka. A končí nám druhá třetina, stav 3-2 pro Švédy. Začíná třetí třetina, stav 3-2 pro Švédy. Teď nebyli úspěšnější Češi. 15, 29, 83 na rovní a sražený to. Vsaj České republiky. Teď ale pětka. Švédi mají puk. Švédský útok, nádherný, ale mrazek to stačí vychytat, ale tohle už ne. Švédi dávají gol. 4-2 pro Švédy. Tohle bude opravdu těžké sehnat. Česká. Nádherný, ale nestačí se pracovat přes švédské hráče. Čau, asi švédka. Ta čtvrtá je její top. A už to mají zase Švédi. Švédský top. Sražená střela. Nepáře, ale... Už to má pětka. 26. 26. Tvrdý útok. Je to gol! Tak dokázali Češi se nad skóre na 4-3. Švédský útok. Mazik si to ještě podržel. Ale teď. Už 46, ale ne, ne, to Švédi. Je to offside Švédska. Vypadá, že to už vyhrají Švédi, ale ne, to ještě moc jisté. 46. Dává gól! Dorovnávací gól České republiky, to jsme potřebovali. 4-4. 3 minuty do konce. Třetí třetiny a také konec zápasu. Tak pětka gól! To není možné! Dva góly hnedka za sebou. Češi vedou 5-4. 2 minuty do konce. Teď ale prázdná brána na straně Švédů. Čtverka, čtverka, dává gól do prázdné brány! Češi vítězí nad Švédskem! Češi se stávají mistry světa! Češi vyhrávají mistrovství světa! Také díky výbornému brankáři Petrovi Mrázkovi. Co zpívá česká hymna. Tak to je ode mě asi všechno a jestli se vám tohle video líbilo, tak nezapomeňte dát like, odběr nebo koment. Čau.